Dámy a pánové, naším dalším hostem je Angel Bicky. Prosím, posaďte se. Taky něco pro vás. Co jste v pohodě? Pojď na klid. Michale, nechceš jít domů teda, nebo? Teva, dokud jsme tady byli čtyři s panem cestovatelem, to ti nevadilo, ne? Teď bych měl jít domů. No, ale... Jste si vzala... S sebou Stojanu na kolaku. Tak děkuji za mě. Já bych jenom stručně představil. No vidíš, že se vejdeš, jsi zhubnul, viď? Já bych stručně představil Angel Bicky, než se pustí do rozhovoru asi. Tady to je nejlíp vidět. Vlastně... Playmate. Říkám to správně? Ano, říkáte. Říkám to správně, no ale tak vy máte jaksi širší ten záběr, jak ostatně děkuju za to věnování. Mně jak začít. Tady sama píšete, Angel Bicky, pornostar, playmate, direktor. Ano. Prosím vás, tohle je roztomilý. Děkuju. Já si to v klidu prohlídnu. Tak myslím, že na internetu je toho mnohem víc, takže mnohem to víc. Vám zabere spoustu času, než to projdete. No, on se člověk pak někdy vrací, ale tady to pornostar, tak vy píšete pornostar, playmate, direktor. Já se v tom zas tak nevyznám, čili pornostar to zhruba tuším, to je porno. Pornostar, to je klasický, že točím filmy pro dospělé, ano. Jo, že to není pro děti. Není to rozhodně pro děti. Tak jako můžou se dívat, ale myslím, že by to asi nebylo nejlepší. No, ale ještě tam je druhá věc. Prosím vás, k tomu pornu třeba se dostat. Nemyslím sebe, ale jako... Že máte zájem. Tak ne, jako můžu vám vyřešit pár castingu, ale myslím, že už jste jako tak po vašem věku, no. No, ne, to ne, to já nemyslím pro sebe. Já myslel, jak vy jste se k tomu dostala, tam přece jednou člověk musí přijít na ten casting teda. Určitě, tak samozřejmě. A když je to porno, tak na tom castingu chtějí asi nějaký ukázky nebo co? Nechtějí rozhodně, nechtějí. Ne? To je agentura jako každá jiná, kam musíte přijít na castingy. Ano, samozřejmě na castingy. Bůh ví, kolikrát já byl na porno, ani jsem to nevěděl. Pokud chcete hrát, tak je jedno, jestli... No, jestli zavolá agentura, řekl, no, prasata. To víte, že Prago koncerty, dobytku. Pardon. Z vlastní zkušenosti? Ne, to mě tak napadlo, že Bůh ví, kolikrát já byl upornostar agentury, ani jsem to nevěděl, že? A teď koukám, vy to i režírujete, to porno? Ano, víš, čeho. Prosím vás, ta režie toho porna, to už si vůbec, jako... No to je jako tady s panem režisérem, jako vás tak posadí, jako co máte dělat, jak máte dělat, napíše vám ten skip, jak dobře, se máte ale tvářit, jako jaký můžu dostat pokyny v pornu? Přirození nahoru, nebo jako... No, to je popravdě to jedno z těch nejdůležitějších, ne, tak... No to je nejdůležitější. Určitě. Tak píšu scénář ohledně toho, jaká je story, jaká zápletka tam má být, ať už je to ohledně kostýmu, make-upu. Dobře, třeba zápletku, pojďme si ano. Projít, jako... Jaká může být zápletka teda? Nebo jakou roli hraje zápletka tam? Tak pokud to má být nějaký kvalitnější film, no. Tak určitě tam zápletka je potřeba. Pokud ale... vám nejde pouze o ten zásun a takovou tu rychlovku, tak ano. To jste mi vysvětlila, dobře? Já se dívám většinou jenom na ty zápletky, pak to No aspoň někdo. No, super. Aspoň, no pro vás to dělají takhle tady no, právě. Ona píše scénáře, promiň, vy píšete scénáře? Ano. No. A ty si, jako tebe baví natáčení. No. Takže vy byste byla ochotná napsat, jako... Jako mohu, něco ale na tělo, pánové musí začínat v gay pornu, pozor. Potřebujete herce? Určitě.
Pane Vodičko, můžete dát v čemkoliv, vy máte bíčí. Ne, ten má už dvakrát, pozor, to bude dominant. A teďko vy přijete na plac a dáváte režijní pokyny nějaký, třeba jako, jaký? Tak samozřejmě zkouška zvuku, zkouška světla, pardon, zvuku, samozřejmě. Pardon, v jakém smyslu? Jako... jsou vše rozmístěné mikrofony. Jestli je slyšet, jako tady, jo, takhle. Takže, jo. Jestli je slyšet to, myslel, co herci říkají, to, co dělají a podobně. Zkoušky kamery, zkoušky světel, potom si herci zkusí mluvit před kamerou a podobně. Zkouší pohyb před pozice. Kamerou? Určitě ten důležitý taky, pohyb před kamerou. No ten pohyb, jako to jim řeknete vy, ne? A teďko... To mají právě řečeno v tom scénáři, anebo já je kontroluji, co mají dělat na pozice, jak se mají tvářit, co mají říkat. No a co jste takových posledních filmů dělala? Tak názvy jako jenom. A tak název je ta poslední věc, co se až řeší. Ne, ale jestli byste mě řekla takové filmy nějaký svoje, jako na který ráda vzpomínáte. Tak to není spíš o názvech, ale spíš je to pro společnosti. Těch filmů jsem udělala až moc. No ale tak, tak názvy, víte, mě zajímá takový poslední, co si tak vybavíte, nebo oblíbený. Tak rozhodně to je Score. To je americká společnost a zároveň magazín velký. Tak tam se dělají takové ty různé vtipné... Ale já myslím, ty filmy, jako, jak se jmenujou třeba, nebo oni se nemenujou nějak? Ten film se jmenuje, ale jako opravdu tisíc a víc názvů si nepamatuju. Ne, já myslím tak, že si vybavíte pár názvů. Tak většinou pro ten Score to je něco jako, že... Andělská Angel nebo něco podobného. Když tam hraju čistě jenom já jako tu hlavní roli, což je většinou tak je třeba název mého jména. Neopak se to určuje podle toho, co se tam dělá, nebo podle lokace. Dobře, a takových pár příběhů, radši co jste tam měla. Radši to vygooglete a najděte si ty společnosti, bude mnohem jednodušší. Ne, ale tak je, já bych to chtěl slyšet od vás třeba ty příběhy nějaký, Angel. Příběh tak třeba ala stylem vaření doma v domácnosti a pak tam přijde prostě přítel na večeři, něco přijde se řeší. Přijde na večeři a najednou. A pak se to nějak jakože zvrhne. Nebo tady kontrola u gynekologa například, no, tak kontrola taky u gynekologa. Čili jste dělala takovou malou vybíjenou vlastně jako u gynekologa, jo, no ale tak co vy máte ráda, když to je okostýmovaný nebo? Tak jedna ze skvělých věcí bylo například hrát manažerku velkého diskotékového komplexu a podobně. No dobře, ale jak dlouho jste tou manažerkou, než jako se svlíknete tam? Tak jedno točení trvá zhruba 6 až 16 hodin. No ne, my jsi v tom filmíku pak. A tak půl hodiny? To... No ne, to začne, já to znám, začne no, manažerka. No začne to, pak se dělá ta komedie no, a všecko. No a za 3 minuty je nahá, ne? No ne, právě. Jo, to se natáhne. To je právě ten rozdíl mezi tím klasickým tou rychovkou a takovou tou komediální stránkou. Jo, to je komediální. No občas i jo. Jakože tam je sranda. No je. Jako s tím kolegou, jako vtipkujete. To můžem, anebo i v tom zákulisí je strana, že někdo spadne, přeřekne se a podobné věci. No, ne, problémy. Ne, ale já myslel v tom filmu, jako. Ano. Vy říkáte, i tam že... se dá jakoby dělat jo. Zálepku třeba, že někdo ukradl peníze z toho banku a pak já musím někoho zavolat, aby mi pomohl vypátrat, kdo ze zaměstnanců to ukradl, tak tam nějaký takový jakože řešení. No a pak se to tak nějak jakože postupně zvrhne s tím. No a je to. Jo, no tak to je zajímavý, ale tak tam se dá ten film natočit za den, ne? Za den, ne? Ano, obvykle trvá jeden den. Jeden den. Celý den. No tak to aspoň, že to ubejvá, že jo? Občas ano. No a my stav... tady taky nesedíme celý den. Ne, to je jasně, no, teď podejte stejný. Ale ještě... Ne, ale mě napadlo, když přijde nějaký partner, že jo, tak můžete říct, že to se vám nechce. Ano, mohu si vybrat, s kým chci točit nebo s kým nechci točit, ale vzhledem k tomu... A oni taky můžou říct, Angel nebudu? Samozřejmě, že mohou říct, jo. Ale vzhledem k tomu, že většinou to jo, naprosto nehraje roli, s kým pracujete nebo nepracujete, hraje, pokud jo, to je no. Profesionál, tak je úplně jedno. Prostě nás ten profesionál, třeba u toho chlapa si to vůbec nemím představit. Tak u chlapu je to, z jakého hlediska to myslíte? Z toho základního. Jak se dostat mezi profesionály, nebo jak to hraje, nebo jak se tam myslíte? Dostane, jde tam autobusem, ale... Tak musí to... samozřejmě... Jak to hraje, říkejme tomu hraje, ale víme, o co jde. Jak mu to hraje, dejme to. Tak pokud chlap vůbec projde castingem základním, tak se dostane do gay porna. Až se naučí veškeré pozice, kontrolovat erekci, myšlení, hrát, vzdychat, dělat ty obličeje a všecko podle scénáře, tak se možná dostane do hetera.
Jo, ono se jde přes gay porno do hetera. A nad heterem je něco ještě? Není, už není. Bohužel ne. Čili hetero je nebe. Víceméně ano. No ale až se naučí, jste říkala hrát, jo, tohle. Kontrolovat si erekci, jste říkala. Ano. A co když, a jak dlouho se to učí ty chlapy? No, někdo se to ani neučí, někdo skončí po pár scénách. Jo, že se udrápí. Brý bio, když začíná v gay pornu, ne? No a ty bys si chtěl být jako profi porno herec, jo? No v tom gay pornu se hodně věcí, jak může být naučit. Takhle okolí reaguje na to nějak? Vaše bližší, jsou pohoršený lidi, tak některý no, jsou... No, ty taky hraješ. Cože? Ty taky hraješ. Hraju. No. A vy to berete, že jsme kolegové. Ne, tak tak já se moje... na to hraní vyseru. Angeliky! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanobu, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.